Stalin, váš velký přítel. Kdo by neznal jeho příjemnou tvář? Podívejme se na jeho fotografii. Tento milovaný velký muž byl také jednou chlapcem. Je to pravda, věřte mi. Jak asi vypadal, když byl chlapcem? Stříhal si také vlasy dohola, jako mnoha zdravých chlapců jako ve Sovětském svazu i u nás? Jaké nosil šaty? Jak si hrál? Co jedl? Ale hlavně, co dělal Stalin chlapec? Tenkrát se ještě nejmenoval Stalin. Toto jméno dostal později jako revoluční bojovník. Představte si ho, 15letého, jak chodil do školy. Tenkrát to ale nebyla taková škola, jakou mají dnes Svazu sovětských socialistických republik. A jakou budujeme také u nás. Tenkrát za carského Ruska musel Stalin chodit do církevní školy, vedené upjatými, nepřísnými a zamračenými kněžoury, rozumějí kněžími. Mladý Stalin, syn obuvnického dělníka, zkoumá a přemýšlí o všech divných věcech kolem sebe. Nelíbí se mu, že dělníci musí dřít a žít v bídě vedle napasených a pohodových baštipánů. 15letý Stalin je rozloben, když vidí, jak studení jesuiští učitelé bijí své žáky. Stalinovi to nedá, boří se, přemýšlí a napětě poslouchá řeči dělníků kolem sebe. Chodí mezi ně, klade jim otázky. Sám zasahuje. Velmi si váží dělníci toho svého maličkého přítele a tak se stalo, že ho přijali do své organizace, která usilovala o svržení nenáviděného cara, utlačovatele a odstranění výzvých poměrů kolem sebe. Co se stalo dál s mladým Stalinem? Rostl, dospíval. Za své správné a upřímné myšlení, za své spojenectví s utlačovanými dělníky byl vyloučen ze školy. Nelek se. Viděl svůj cíl a šel pevnými kroky za ním. Stal se mužem. Pustil se do boje ze všech utlačované. Po celá léta se byl za pravdu a právo dělníků. Stal se přítelem jiného velkého revolucionáře, který byl Vilém Iljič Lenin. S ním vedl velkou vítěznou bitvu v roce 1917, kdy se konečně pracující lid osvobodil od tyranů, kteří ho mořili a vydírali. To byl už Stalin dospělý, velký, zkušený muž. To už vypadal skoro tak, jako jej teď máme před sebou na fotografii. Budoval spolu se vším lidem širé země, na východě krásný sovětský svaz. Staral se o všechny, i o sovětské chlapce a děvčata. Podporoval je, když si budovali svou pionýrskou organizaci, své pionýrské republiky, železnice, přístavy a tak dále. Všichni lidé a všichni děti Stalina zamilovali, protože jim rozuměl a skutečně jim pomáhal a jejich práci a budování. Ale přihnali se fašisté z Německa a chtěli sovětskému lidu a dětem vzít, co si prací vydobili. Lid však nedovolil a začal bránit svou drahou zem a svůj osvědčený nový sovětský řád zase vedlo fašismu. Byli na hlavu poraženi. A Stalin to byl, který tak dobře vedl boj všeho lidu, a nejen lidu, sovětských republik, také našeho lidu a všech pracujících na celém světě. A tento drahý milovaný Stalin byl také jednou chlapcem. Co to bylo, že stal slavným vojevůdcem a prvním občanem světa vysly všech poctivě pracujících lidí? Bylo to tím, že když mu bylo 15 let a i méně, začal zkoumat a přemýšlet o všech věcech kolem sebe. Začal
si i také přemýšlet o věcech kolem sebe? A když už malý Stalin lecos prozkoumal a promyslel, mohl zvolit svůj cíl. Máš ty už také svůj pevný cíl a svůj plán? A Stalin šel pevným krokem za stanoveným cílem. Dnes vidíme, kam až došel. Plníš také své plány a uskutečňuješ to, co jsi předsevzal? Vždyť každý z nás je důležitý, protože na každého z nás čeká úkoly, které musí plnit, aby naše lidová demokracie byla bohatá a krásná. Mladý Stalin nám buď vzorem, příkladem i v tomto, jak ve svých chlapeckých letech začal poslouchat řeči dělníků kolem sebe. Toto je jeho řeč. Musíme se učit. Vytrvale a trpělivě se učit. Učit se od každého, od nepřátel i přátel. Před námi stojí pevnost. Tato pevnost se svými mnohonásobnými odvětvími vědění i se nazývá učení. Tuto pevnost musíme za každé ceny obsadit. Tuto pevnost musí obsadit mládež, chce-li být stavitelem svého života, chce-li se stát opravdovým směru staré gardy. Jdeme Stalin.